7 dní bez televize, bez donášky pici a s Johnem nazývajícím bratra jménem, které se mu nelíbí. Neříkej mi doktorko. Neříkej mi doktorko. Neříkej mi doktorku. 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 A neříkej mi doktorku. A neříkej mi doktorku. Neříkej mi doktorku. Neříkej mi doktorku. Chudák doktůrek. Neříkej mi doktůrek. Neříkej mi doktorku. Neříkej mi doktorku. Neříkej mi doktorku. Jo, a neříkej mi doktorku. A, no, však víš. Jasně, nemám ti říkat doktorku.